No! No! To bude dobrodružné. To bude dobrodružné, jak jsme dobrodružství. Dámy a páni, chlapci a děvčata, vítejte pri novom dieli a s motocestovateľom, obrovským motocestovateľom, Radimom Teodorom Bílkom, známým aj ako... Ako Štenovický cestovateľ. Štenovický cestovateľ, určite ti dávam do popisu Instagram, si to pozri, keď uvidíš tie fotky, sa zblázniš. Ale čím je tak výnimočný? Za prvé, on je Radim, ja som Radim, takže nesplet si nás. Všichni sme Gogo. Vy ste taky pan Gogo? Jo, my sme všichni Gogo. Netušila jsem, že to je tak běžné jméno. Nesplet si nás. A druhá věc je ta, že jsme se stretli v Čechách na Adventure Days, kde jak Radim má prednášku, tak Radim má prednášku. Celý den jsme jazdili, je tu nádherně, můžeš vidět za nami krásnou přírodu, krásný kraj. Ale dneska ti představím výjimočného cestovatele. Výnimočný je z veľa vecí. Za prvé precestoval, koľko to máš, Radime? Hele, 83 zemí. 83 zemí, to si vieš predstaviť, aké je to obrovské číslo, ale on je špecifický tým, kde sa dostal, na jakej motorke. Takže ak si si niekedy myslel, že na cestovanie potrebuješ veľké GS-a, silné motorky a tak ďalej, Radim ťa práve vyvedie z omylu a možno ťa inšpiruje vyraziť. Tak my Radime, povedz o svojej ceste do Tuniska. A vítam ťa ešte mimochodom. Ďakujem, ďakujem. Hele, ja mám obyčajnou malou motorku v Hondu CV500F, je to mestský naháč. A říkal jsem si, kurde, byl jsem hodněkrát Tunisu, ale že jo, znám hranolky, hotel, bazény, dva, tři fakultativní výlety. To není Tunis, to není Tunis. To není Tunis. No, tak jsem si sebral motorku, na internetu jsem si objednal lodní dopravu z Itálie do Tunisu a jel jsem de facto k Římu, tam jsem se nalodil na loď a pádil jsem přímo do Tunisu, kde jsem strávil docela dlouhou dobu. A řekni mi, Radime, kolik taká loď stojí, kdyby náhodou, teda si určitě, určitě si... Skoro zadarmo. Počuješ to, skoro zadarmo. Ak si si práve myslel, že to musí stať majlán tou loďou, kolik to stálo? Hele, jedna cesta, ja som jel z Civitače u Říma, takže de facto od Říma do hlavního města Tunisu 2800. A to byla motorka, kajuta a jeden človek za 2800. Chcem aj upozorniť cestujúcich, že Radim je výnimočný nelen týmto, o ktorom ti práve povie, ale aj tým, že on jazdí s jedným kufrom. Takže ak si videl tie GS-a nabalené, čo aj tak 90% nepoužijú, on má jeden kufrík a co v tom máš? Hele, to je takový malý bobík, ja de facto dva trička, jedno tričko mám na sobě, druhé mám v bobíku, ponožky jedne na sobě, druhé mám v bobíku a trenky jedne na sobě, druhé v bobíku. Ručník, plavky a kreditní karta. A skočíš na 500 a ideš do Tunisu. Ja nic nepotřebuju, potřebuju motorku, potřebuju sebe a benzín. Bravo. Tohle je, dámy a páni, cestovatel jak ráva. A řekni mi, proč jsi vybral Tunisko? No, protože jako hodně lidí ti řekne, hele, já jsem byl v Egyptě, já jsem byl v Tunisu. Každý byl v Tunisu. Hammamet, Sousse, Djerba. Ale co tam viděli? Hranolky, all-inclusive? Hotel, no jasně. Vole. To není Tunis. Ne, to chce celé projet. Tunis je velký, jako bývalé Československo,
takže není velký. To se motorkou dá krásně projet a když jedeš do vnitrozemí, miliarda památek. Po Římanech je tam spoustu staveb a je to daleko od těch Hamametusus, takže tam nejsou turisté. Nejsou. Jasně. A v jaký měsíci tam byl? Hele, byl to květen a už bylo docela horko, člověče. Měl jsem tam nějakých 32, 33 stupňů, ale když jsem byl u Sahary, 42 stupňů na Sahaře. Tyjo, tak to bylo peklo. Ale chcem upozornit divákov, že Radim necestuje so stanom. Ty si vyberáš, vždycky si vybere postel, ale on vám aj vysvětlí, že ty ceny jsou tak dobrý, že nemá zmysel sa váľať medzi kobrami a štírmi. A keď hovoríme o kobrách, tak Radim nám povie niečo, čo sa mu stalo. Mám skúsenosť. Hele, čoveče, jedu ti po dlouhé ceste, jo? Sú tam i dlouhé roviny, tak to vám rozjete? A tam vidím nějaký klacek nebo nějakou hadici, nic tam vidím na cestě. Jasne. Tak to objíždím, ne? Ale to se nějak hejblo a a v kole, říkám, do prdele, co se děje? A měl jsem namotaného hada na tom, na kotouči brzdovém. Říkám si, kurde, no tak jsem to vyzastavil, rozmotal, říkám si, ty vole, to má 1,30 m, ale 1,30 m. Vomotal jsem si tím řidítka, ne? Že si udělám jako trofej, ne? Jasně. Ale to začalo smrdět, bylo 35 stupňů, ne? To začalo smrdět, maso jsem na těch řídítkách, smrdělo to. No ale říkám potom na hotelu, ale že... Ale ty jsi jak krokodil Dandy, ty jsi si dal hada na řídítka. Tak je to krásné, krájem, dekorace, prostě. Dekorace. No a na hotelu říkám, ne, fotky mám, tak ukazuju tomu v muslimáči, ne, jo. Co to je za hada, co to je. A muslimáč, o, Allah, o, a říkám, je, co se děje, a snake, danger snake, říkám, I am danger, not snake, I am danger. On chcípnul, ne? Ale nakonec to byla kobra, ale, že? No a on říká, kobra, Mauritánia. Říkám, kobra, teď jsme Tunisu jenom. Ne, Mauritánia. Danger. No, tak říkám, co se děje? No, že to je mládě, i vlastně i to mládě je pro člověka smrtelně jedovaté. Verím, no jasné, mal si strašné štěstí. A zároveň... Já jsem nevěděl, že to je jedovaté, ale. Ale ty jsi první na světě, koho jsem stretol, že by mal historku s osrnami, s medveďami v Rumunsku, každý. Ale že niekto zabije kobru na motorke na 500-ke v Tunisu niekde, tak to je proste palba. Ale povedz mi dobre, a keď už sme u toho zvieraťa, ktoré bolo nebezpečné, aha, tak veľa z našich divákov, či českých, nebo slovenských, to je úplne jedno, sme bratši, bojí sa vyraziť do zemí kvôli tomu, že majú strach z lidí, počuli, že to je nebezpečné, alebo že nie je toto. Chcem sa ťa práve opýtať, zabil ťa niekto? Hele, ja som celý. Ja furt čekám do mňa znásilní. A furt nic, jo? Jo, jasne. Ne, fakt je to v pohode. Jako ti lidé nesmíš provokovať, jo? Žádné zlaté řetisky, hele, žádné super telefóny, hned to ukazovať podobne, jo? Většinou sebou mám nejaké vošumtelé veci. Teď sem sebou vezl jedno tričko, jo? Takže i kdyby mě přepadli, ono ti není co ukrást. Není, jako jo? Jasne, když no. Zeme... Když máš tě GSA, to fakt jako ne, jsou to super motorky, o tom žádná, jo? Ale zaparkuj si takovou motorku někde v Bělehradě, nebo někde, člověče. To je riziko. Si bez kufru. Jo, jasně. To musím, aj keď ten Balkán stále obhajujem, v tomto je pravda, v tomto hovorí pravdu. Ale chcem povedať aj zároveň jednu vec. Čo motorky? Jaké jsou tam? Jsou tam taky 500? Je, vůbec, ale tam budeš frajer v obrovské, protože tam jsou 50 a 125. Dlouho jsem se pídil proč a v hrozném stavu. Jasne. A tak jsem se potom ptal domorodce a on říkal, no na tady tyhle ty motorky u nás nepotřebuje řidičák, tam sedí bez řidičáku. Jo, takhle. Takže tam jsou pouze 50 a 125 a nějaká 500, 250. To vůbec neexistuje, takže tam ještě s takovou motorkou, tam se tě fotí každý den, hele. Mě policajti zastavovali. A ne, že chtěli doklady, oni se chtěli vyfotit. A kolikrát tě zastavili? Tak každý den asi. Len aby se odfotili s takovou motorkou. Oni chtěli fotku. Představ si, že tam někdo dojde s litrem, alebo Triumph Rocket, veď se zabijou. Ale je neskutočné aspoň to, že v Evropě nepoznám město, kde by si došel s 500 a ľudia by byli hotovi. Áno. Mě říkají v práci baby motorka. Ta baby motorka byla v Tunisu? Áno. Teď ona jezdí furt někde, loni jsem byl v Albánii, teďka plánuju Turecko, ta motorka to je, hele, bravo. To je marketing, ta motorka je univerzální, to vydrží všechno. Jinak to musím potvrdit, ta 500-kový motor bez ohledu, či to je VF-ku, či je to VX-ku, to je marketing, to je kleno. To jsou plasty, hele, presně. Jsou hlavní pneumatiky, gumy, jo, ale i tak se dá, mám normální gumy, de facto Pirelli Angel ST, normální pneumatiky silniční. Chci se ti právě to zeptat. Budem aj slovenský, aby budem to stejať. Jo, v pohode. Zdravíme, bratia. Ale Československo je tu, dva Radimovia. Ale to chcem povedať.
Takže už vieme, že si nemal špeciálnu motorku. Vôbec. Už vieme, že si nemal, ja neviem čo. Vieme, že si nebol nabalený, vôbec, neviem čím, záchranami na Godzillu a tak ďalej. Ale ty si aj dokonca mal obyčajné cestovné gumy. Áno, úplne v pohode. A ten človek to dal. A lízal som Saharu, byl tam písek podobne. A nejezdil som pouze, jezdil som šotoliny a fakt hodne písku. Jo, motorka ti trošku lítá. Jo, ale ta motorka váží 189 kg, takže to ukočíruješ, to ukočíruješ. Bravo. Musíš byť veľká inšpirácia teraz pre každého, kto to počúva a ktorý sa bojí ísť do Chorvátska, tak teraz si hovorí wow. Tak, ale dá sa to. Hele, ty hranice, to máme jenom v hlavie. Jo, fakt sa to dá projet cokoliv, s čímkoliv a není problém, není žádný. S Radimom máme ale aj spoločné jednu vec. To, jak na začiatku hovoril, že keď niekto Tunisku, všetci tvrdia, že boli v Tunisku, všetci tvrdia, že boli v Egypte, ale v podstate si zobrali len zájazd a boli na hoteli. Takisto to platí v každej krajine. Žiadna krajina neodzakradluje tú turistickú destináciu. Vždycky musíš ísť do vnútrozemia, musíš pozerať krajinu, mimo mesta, tých ľudí, ochutnávať tú krajinu, piť tú krajinu. To robí cestovateľa v mojich očiach veľkým cestovateľom. A teraz práve ti Radim povie, dlho som uvažoval, jak sa voláš, jak to v tom Tunisku vážne vyzerá, jak vypadajú tie pamiatky, jakí sú ľudia. Nádherné, nádherné. Potom tam do podcastu vložíme nejaké fotky. Sú fakt parádní, sú tam veľké stavby, ako je starý Řím de facto, že jo. Tak je tam spoustu krásnych míst a de facto je to třeba 3 hodiny od toho moře, 4 hodiny i 5 hodin, takže ty vzdálenosti jsou tam jakoby daleké, ale ten Tunis, jak je poměrně malý, tak je hodně rozmanitý. Když se jde na sever, tam je to zelené, tam hodně prší, to je obilnice Tuniska a tam jsou velmi zachovalé památky. Když potom jdeš dál do vnitrozemí, tak samozřejmě už ti začíná písek, začínají kaktusy a různé sukulenty, ale tam je miliarda, strašně moc památek a bez turistů to stupné stojí 50 korun. To jsem právě chcel povedat, že velakrát, když vidíte tyto stupné, je to predražené, je to podvod. Keď tam prídete sami, stojí to jednu miliontinu ceny dole, že nic se to nestalo. Se, když jedeš na zájezd někam do Hammametu, tam má ti nabídnout fakultativní výlet za 2500 třeba do Kartága, nádherné Kartágo v Tunisu. Ale když tam přijedeš, dostaneš za 90 korun tiket, kde máš 9 míst, které můžeš za těch 90 korun navštívit. A to máš celé Kartágo. Ne, no, 90 korun. Aspoň vidíš, jak v těch turistických destinacích se ryžuje. Je to business, ojebává se všade. Business. Bravo, toto pomohlo určitě ušetřit veľa peněz. Když už hovoríme o penězech, jak si to riešil? Mal si cash, mal si kartu, jak si Ale vůbec. Všechno řeším de facto z platební karty. Jasné. Je pravda, že ten Tunis, to vnitrozemí, jsou omezené možnosti, ale vždycky najdeš nějaký obchod, nějaký větší, kde chodí Tunisané nakupovat a tam se dá zaplatit tou kartou. Já třeba jsem hodně peněz ušetřil na těch památkách za 50 korun, 90 korun, tak jsem si mohl zaplatit hotel. Jasné. Ale tam hotel stál 2-3 stovky. Kdo by spal na zemi? No, kolik jste po vašemu? To je 10 euro, že jo? Však 10 to nič nestojí. No. Takže tu máš dôkaz toho, že nemusíš mať tie stany, tieto všetky veci za pár korun. Přijedeš večer, dáš si, tam moc pivo není, jo, tam muslimové, jo. Dáš si non-alcohol beer, ale dáš si sprchu, klimatizaci za 10 euro, vyspíš se a ráno zase jdeš dál. To je luxus, ktorý ti sa nikdy v živote nedá. A teraz mi povedz, jak chutí Tunisko? Co si tam jedol? Tunisané hodně mají kuskus a jehněčí, skopové maso, hodně ryby. Jako jo, je to trošku pálivé, ale furt to není jako Čína, jako Indie. Dá se to, ale jakoby v tom horku, když potom jíš ty kořeněná jídla, teče z tebe, teče z tebe. Jo, je to takový... Voda. No, ale voda. Čo voda, lebo velké... Musíš si kupovat vodu. To jsem právě se kupuje povedal. Balena, ale v těch neturist oblastech. Já jsem kupoval vodu za 9 korun, to může být přepočtu... Nič. 30 centů, 40 centů asi. Nič. No úplně zadarmo. Ale neodporučil by si tým cestovatelům, aby pili tu vodu, lebo vím, že tam je... Hele, tam není ani moc čeho pít, tam nějaké řeky, já jsem nepotkal ani jednu řeku. Tam jako je to suché, no. Takže jedině ta balená voda, ale říkám, v těch turistických oblastech koupíš vodu za 2 eura, ale jinak všude 30-40 centů. Takže do hydrováku
a po cestě si piješ, protože fakt máš velké teploty. Jasné. Jak jsi si řešil ubytování? Jsi došel a ten den si, tu noc si to řešil? Booking.com. Vždycky ráno jsem si sedl, naplánoval jsem si přes mapy.cz nebo mapy.sk trasu, kudy jsem se chtěl asi podívat, dostat a na konci trasy jsem si řekl, hele, tady budu bydlet, šup, booking.com, našel jsem si ubytování, vždycky to nejlevnější, protože de facto přijedeš večer, vyspíš se, ráno zase jedeš dál a říkám ubytování 10 euro, 15 euro max. A radíme, má si SIM kartu, data, nebo si na pumpách? Hodně cestovatelů, jsem se díval na různé fora o cestování, no, tak hodně lidí si kupuje SIM karty tuniské, je to levné, ale de facto já jsem to nepotřeboval. Já jsem byl offline a vždycky jsem se akorát večer na hotel připojil, hodil jsem tam fotky, ráno jsem hodil fotky zase a jel jsem, jsem byl offline. Okej, okay, radíme, ale ty si ráno vyřešil ten hotel na tu ten daný večer, ano. Ještě z toho prvého hotelu? Ano. Asi si naplánoval cestu? Ano, ráno jsem si koupil hotel a večer jsem tam potom de facto přijel na ten hotel. Čiže vidíte, aj na tej SIM karte, aj na blind, to je dobrodružstvo. Aj na tej SIM karte môžete ušetriť, že sa to dá aj takýmto spôsobom. Inak tie data tam sú fakt levné. To sa pohybujeme v řádech 10-15 eur a pomerne veľké množství dát, ale není to dovolené. Ja som bol offline. Ja mám manželku a deti, ja som rád offline. Bez domácej policie. Áno, tak je to najlepšie. A teraz mi povedz, keď už prebrali sme jedlo, prebrali sme pamiatky, prebrali sme teplotu, hady, ale teraz čo ľudia? Je to pohostinné, jaký jsou? Hele, já často jezdím do arabských zemí. Mám za sebou Oman, Kuwait, Kazachstán a podobně. Takže já se v těchto zemích cítím fajn. Umím asi 5 slovíček. Jo, šukrán, salam aleikum, oni jsou vždycky rádi. Mám samozřejmě i šátek, mám i v oblečení, ale ten Tunis je takový hodně liberární, takže tam jsem to nepotřeboval. Ale nosil jsem sebou šátek všude. A de facto ti lidé, když vidí, že prostě někam přijdeš jako Evropan a hnedka ve dveřích salam aleikum. To je super. Hele, nejednou mi zaplatili celou večeři, protože jsem prostě se s nima povídal, bavil jsem se, probírali jsme ocenit. Arabské jaro a podobně. Víš? Okay. Já jsem se o ně zajímal, o ty lidi. Ale to ty lidi ocení. A to radíme aj vám, keď jdete do nějaké krajiny, naučte se aj keby pár slovíčok. 5 slov stačí. Může ti to otvoriť dver. Áno. Radíme živý případ a je to v krajinách, ktorý reč slovanská je úplne ďaleko a vzdialená. Radím takto cestu. Hodnekrát som sa potkal s muslimama a bavili sme sa o tom, oni ti hnedka projedou Facebook, Instagram podobne. Jo? Okay. A on sa tam koukal a tam vidí Sagrada de Family v Barcelone, pak tam vidí hinduistické chrámy ze Sri Lanky, jo? Pak tam vidí tady tyhle ty různé mešity z Istanbulu a on říká, mne sa to líbí, pretože ty máš tom voľnosť. A to je ono, prostě sundáš si boty, jdeš do té mešity, že jo? Jdeš do kostela, sundáš si čepici, že jo? A přistoupíš na ty jejich, jakoby na tu jejich hru nebo kulturu. Jasné, kulturu, a o tom to je, o tom to je. Jaký mají pohled na ženy? Jako chlap je tam king. Chlap je king, jako. Pán tvorstva. Ano. Ale jako ženy moc nechodí do práce, starají se o tu domácnost, ale mají tam ty děti. Když jsme se bavili o tom, kolik dětí vlastně má taková běžná rodina, tak dvě, maximálně tři děti. Takže je to hodně podobné Česku. Samozřejmě ty chudé oblasti, 5-6 dětí a jsou bez peněz. Ale ty standardní rodiny, 2-3 děti, táta chodí do práce, aby zarobil a mamina je doma a stará se o ty děcka, o tu domácnost. Jasné. Oni prostě mají rádi, že má uklizeno, že má navařeno, když mají ten servis. Ale já si myslím, že tento systém tam trvá tisícky rokov. Funguje to. Keď prídeš do iných krajín, možno s veľa vecami nebude súhlasiť, ale proste tak sa u nich žije, treba to rešpektovať. A preto cestujeme my všetci, aby sme poznali nové kultúry, nové zvyky. Chodíme za morom, ktoré nemáme, chodíme za väčšími horami a tak ďalej, aby sme si donesli kúsok tej inej krajiny. A dobre, to sú samé dobré správy, samé superlaty. Mal si aj nebezpečnú chvíľu? A to víš, že jo. Hele, v každej zemi nieco prožijú, ale de facto 99% je to pozitívneho, ale občas se stane 1%. To si takhle jedu po cestě a tam vidím pastérce ovci, ksikap krásný, jako, takový něco jako jurta to vypadalo, že jo, tam ten pasáček, tam ty stáda velké, říkám super, zatím Sahara, krásné budou fotky. No, tak jsem tam přijel, zeptal jsem se toho pasáčka, jestli se můžu vyfotit s těma, on neměl problém, no, ale za chvilku tam vyběhli dva nebo tři chlapy, ranaři, a hnedka prachy. No money, no photo.
A tak jako jsem říkal, ty krása, to ví. A chtěli se dohadovat. Tak jasne. Jsem hnedka říkal, OK, no money, no foto, alejkum salám. Otočil jsem se a jel jsem. Jasne. Ale oni byli připraveni, že půjdu do konfliktu. Jasné, ale to bylo vlastně jediná věc. Taková. Ale když jsem se potom bavil na diskuzních forech, jak to mohlo stát, tak mi řekli, že tahle ta oblast je poměrně chudá. Jako jsou u vás třeba, nevím, Michalovce nebo podobně, takže tam ten konflikt může vzniknout, to je i u nás v Česku, když jdeš někam do Chomutova, tam jasne. Ti seberou motorku. Takže jsem říkal, to je ještě dobré, hod, vycouváš, nejdeš do konfliktu a OK. Áno, a tu aj, aby sme povedali aj našim cestovateľom alebo ľudia, čo pozerajú, to nech vás neodradí cestovať, lebo to je, jak povedal, to je 99,999, toto sa nedieje v žiadnych krajinách, aj v Albánsku, aj hoci kde, kde ti hovorí, že to je problematické, výraz, tak jak sú na svete dobrí ľudia, sú aj zlí, to tak proste je. My ti nemôžeme ani s Radimom garantovať, že sa ti nemôže nič stať, ale není to dôvod, aby si zostal doma a si povedal, kvôli tomu nevyrazím, lebo fakt máme skôr, tie pozitívne prevyšujú. Ako to 100% dostaneš, tak je sračka. Prezde tak, ak nevyrazíš, že se sračka. Dobre, ja väčšinou všude piju alkohol, víš, ale ty muslimské země, to je problém. To je problém. Takže, když potom jíš, kamaráde, máme toho strašne veľa spoločného. Dostaneš prujem, ale máme toho strašne veľa spoločného. Ja tiež se hydratuji, dá sa povedať úplne všade. Áno, ale furt stojí to za to, jo. Hele, ako určite. Sme tu jenom jednou, treba, áno, jasne. Áno. Ale za to sa netreba ospravedlňovať, naopak to je naša devíza. A druhá vec je tá. A druhá vec je tá, ktorú som chcel povedať, takže určite toto sme prebrali, bolo to aj super, veľmi pekne ďakujem, ale chcem aj vyzdvihnúť Radima z inej veci. Toto je pre nás cestovateľ, ale ty robíš aj veľmi zaujímavé povolanie. Áno. Není úplne bežné, si vlastne prvý, s ktorým som sa s týmto stretol, čo robíš? Hele, ja pracuji u Vězenské služby České republiky a dělám ve největší věznici v Česku. Je to věznice Plzeň Bory, kde máme 1200 vězňů a já jsem dozorce. Ty jo. Vieš, prečo som to povedal? Aha. Nelen, že to je veľký rešpekt, klobúk dole, ale aj aby si uvedomil ten divák, aby nepovedal, to je nejaký milionár, on má prachy na to, aby jazdil. Ten človek denne stráži veľakrát ľudí, ktorí spáchali nelen trestnú činnosť, ale aj vraždili a tak ďalej. A potom si skočí na 500 a ide do Tuniska. Ja to potrebujem, to je psychohygiena. Protože dělám s vrahama, dělám prostředí, které je hodně depresivní, furt problémy a já de facto si udělám přes časy, vydělám si nějaké peníze, anebo si vezmu na ty přes časy volno a prostě potřebuji si vyčistit hlavu. Takže prostě já takhle jedu, sednu na motorku sám a prostě jedu pryč, abych z toho vypadnul. Já tím chcem aj poprosit všetkých divákov, keď na nás pozerajú ľudia, ktorí majú firmy, alebo toto. Kontaktujte Radima, ak by ste chceli besedu. Nielen o Tunise, prešiel 83 krajín, správne to hovorím. Áno. Takže to je, jak môžeš podporiť práve týchto cestovateľov, dozvedieť sa o tých krajinoch viac, jak túto, že my si na 30 minút. Aj toto ja robím dobrovoľne pre vás, aby som vás namotivoval, aby ste sa dozvedeli niečo o tých krajinách, ale aj keď chceš besedu, napíš mu. Predstav si, že on robí s vrahmi a čo sa poznáme, on len vtipkuje. Ten nikdy nebol zamračený, to je neuveriteľné. A robí s vrahmi. Jak to robí ten človek? Takže určite mu napíš a bude určite veľa zábavy a určite sa veľa toho dozvieš. Veľmi pekne ďakujem, Radim, že si tu bol. Díky. Ale není to naposledy, dúfam, že sa ešte stretneme a na budúce prebereme tých 82 zostávajúcich. Ja som bol na karneval v Rio de Janeiro. Tak to ešte povedz. No to musím popovídať, hele. Dáme karneval a Rio, hele. Jasne, ajde. No dobre, no dávaj. Jak bylo? Na karnevalu? No jasne. A ja tam byl bez manželky, tak ty. Super. A byli tam krásne ženský. Ty kráso. Hele, ono to chodilo všechno nahoře bez. Jo. Neblázni. No, takže ono, tam přijedeš a první den, ty kráso. Hele, druhý den si řekneš, no, ta je... Třetí den už kolem toho chodíš a kozy. Jsi už zhýčkanej, ale, no? Ale ti povím jednu věc, právě si odradil všetkých do Tunisu, všetci pojdu na karneval. Každý sere na to, kde není pivo. Já zháním na internetu levné letenky, tomu se říká travel hacking, jasne. To jsou různé chyby v leteckých společnostech. A já jsem koupil letenku na karneval do Rio de Janeiro za 7300. Neblázni. Mně to vyšlo levněji než dovolená v Chorvatsku. No však to je jasné, Chorvatsko je predražené, ale to je nenormál. 7300, Praha, Madrid, Rio de Janeiro. Koľko dní si tam bol? 14 dní, já jsem potom ještě měl chuť
na stejky, takže jsem si potom zaletěl ještě do Argentiny. Bravo. A z Argentiny do Barcelony a teprve potom domů. Takže já jsem ještě Barcelonu jsem si ještě vzal. To je cestovatel. To je neskutočný cestovatel. Radíme. Hele. Velmi pěkně děkujem. Bylo mi velkou cťou. Mě taky. A určitě nezabudni dať odber. Aj cestovateľovi, pozri si na Instagrame tie všetky fotografie, ktoré tam pridáva a ktoré bude ešte pridávať, keďže určite rozhodne nekončí s cestovaním. A budeme potešením ho privítať v ďalšom diele, kde prebereme za inú oblasť sveta, ktorú radím naštívil. A nebuďte sa cestovať, mýte sa. Inak si sračka, keď nevyrazíš. Tak tu máme ráno, prednášky sú za nami, určite nezabudni dojsť na Adventure Days, ale čo by to bolo bez diel, keby som sa ho neopýtal na otázky, ktoré sa pýtam úplne každého, radíme. Povedz mi, kto je pre teba motorkár? Hele, pro mňa je motorkár človek, ktorý proste fakt sedne na tú mašinu a jede. Je jedno kam, proste je jedno na čem jedeš, proste si máš 500, 1000, hele, proste sedneš a jedeš a chceš poznávať, pretože ono to není o tom koupit si drahou motorku, jezdit kolem komína, ale prostě jezdit, cestovat, poznávat, ale správně. Poznávat svět. A vidíš rozdíl mezi majitelem motorky a motorkárom? Okay, okay. Velký, že? Majitel motorky si tu motorku leští, hele, člověče, aby to bylo krásné, ale ta motorka, hele, to jako s ženskou, prostě tu motorku musíš milovat, ale musíš ji trošku potrápit. Jo, jasně. Musíš zašpinit, ale musíš ji někam vyvést. Ta motorka to potřebuje. Jo, jednoznačně, jednoznačně. Velmi pěkně děkujem a radíme. Čo pre teba znamená jazda na motorky jedným slovom? Svoboda. Svoboda je tvoje slovo. Velmi pěkně děkujem. Radíme, máš jednu minutu, ale môže povedať aj minutu, 10 sekúnd, aj dve, koľko chceš. Aby si dal poselství, pošli niečo do vesmíru, bez ohľadu na to, či to bude o motorkách, za teba, za Radima. Okay. Lidi, nebojte sa cestovať, pretože všechny hranice, ktoré vnímáme, ktoré sú kolem nás, tak sú jenom v hlavie. Není problém sednúť na motorku, dojet kamkoliv a s čímkoliv. A je jedno, co máš, ale proste vyraž. Poznáš, že ta svoboda je úžasná. Že naplňuje a poznáš spoustu míst, spoustu lidí, spoustu zážitků a o tom je život. Nežij, aby si pracoval, ale pracuj pro to, aby se mohl žít, cestovat a užívat. Ta motorka za to stojí. Mějte se, já se vám dařím. Čau. Čau. Velmi pěkně děkujeme ještě raz. Bylo to super. Jo. Ale ještě víš, co musím jim povedat? To, co včera. No? Že když nevyrazíš, tak si sračka. Nevyrazíš, tak si sračka.